Brawl Stars hraju už 2 roky a za tu dobu se mi podařilo získat ve hře 19 000 pohárků. Což jsem si jen tak mimochodem myslel, že je dost, ale potom co přišel nejnovější Brawl Talk a zvedli trophy route na 50 000 pohárků, tak už si to nemyslím, jo? Řekněme teda, že už v téhle hře nejsem úplně začátečník. No a za tu dobu, co to hraju, co to točím, jsem nikdy nenatočil žádný video, kde bych se s vámi podělil o nějaký moje rady, tipy, jak být v téhle hře lepší. A to se dneska změní, protože dneska vám ukážu, jak se stát lepším hráčem v Brawl Stars. Nutno podotknout, věci, které zazní v tomhle videu, budete dost možná všichni znát, protože pokud sledujete moje videa pravidelně, tak už se sledujete půl roku, rok, dva a v Brawl Stars už jste úplně našlapaný, takže vlastně vůbec tohle video nepotřebujete. Ale stejně věřím, že je tady spousta lidí, kteří Brawl Stars začali hrát poměrně nedávno a kterým by tohle video mohlo nějakým způsobem pomoct. Dneska je to už prostě boj a je fakt těžký být v téhle hře dobrý. Čímž to chci ještě taky dodat. Já si nemyslím, že jsem nějaký úžasný hráč Brawl Stars. Já jsem youtuber, pane bože. Je to prostě jeden velký boj, jedna velká válka. Což mi teď připomnělo, že ještě vím o jedné hře, kde si ty války užijete víc než dost. Call of War je online PvP strategická hra udělaná na motivy druhé světové války. Hra je samozřejmě zdarma a funguje na dost jednoduchém principu. Vybereš si zemi, za kterou chceš hrát, postavíš si město a účastníš se real-time bitev na obrovských historicky zpracovaných mapách. Hra taky nabízí spoustu challenge, jejich vyhrání může trvat až několik týdnů, takže se u té hry rozhodně nebudeš nudit. Co se mi na Call of War rozhodně líbí nejvíc, jsou možnosti. Protože je jenom na tobě, jestli osadláš tank, letadlo, anebo třeba taky loď. Jestli si ve oponenta třeba rašneš tankem, rozbombarduješ ho ze vzduchu, anebo prostě rozstřílíš z lodě, to už je prostě jenom na tobě. V téhle hře se taky pochopitelně nachází obrovské množství zbraní a můžeš si prostě vzít atomovku. Reálně v té hře si můžeš vzít atomovku a můžeš s ní rozsekat úplně cokoliv, co ti přijde do cesty. Pokud se při hraní dostaneš do nějaký fáze, kdy budeš mít pocit, že na to prostě sám nestačíš, tak můžeš zavolat svým kámošovi a říct mu: Doraž, pojď mi pomoct, válka začíná. Co je totiž hrozně super, je to, že Call of War podporuje crossplay, což pokud nevíte, znamená to, že vy si můžete vzít telefon, váš kámoš si může vzít kompa a do té války prostě můžete vyrazit společně. To bych ale nebyl já, aby vám do popisku opět nedal nějaký speciální odkaz, který vám ve hře dost pomůže. Dole pod prvním odkazem v popisku teda najdeš speciální link, který ti do hry přidá 13 000 goldů a 1 měsíc speciálního in-game členství obsahujícího spoustu výhod. Ale pozor, ten je dostupný jenom na měsíc. Ode mě to všechno, jdeme na video. Ogi, ty už máš opět sponzorovaný video, jak si to sakra představuješ? Teď bych z toho videa chtěl vzít ještě minutku času a chtěl bych vám něco málo vysvětlit. Vím, že se tady v poslední době objevilo pár dalších sponzorovaných videí, ale je to prostě nutnost. Já jsem k vám vždycky 100% upřímnej, reklamy vždycky označuju, což bych taky měl a měl by to dělat úplně každý youtuber nebo influencer. A teď poslouchejte, co vám řeknu. Téměř veškerý peníze, který si vydělám z toho, co dělám, což je natáčení videí, prodej merče, umístění sponzora do jednoho z videí. Téměř všechny ty peníze, který z toho já vydělám, dávám zpátky do YouTube, zpátky do techniky. Třeba nedávno jste si mohli určitě všimnout, že jsem si pořídil nový mikrofon. Já k vám fakt chci být upřímný, protože si myslím, že si o těchto věcech youtubeři se svýma divákama povídají málo a já si o tom s vámi povídat chci. Celý upgrade tohle z toho audio setupu mě stál 20 000. Musel jsem si koupit mikrofon, zvukovku a cloud lifter a pak nějaký kabel, jo. A 20 000 korun fakt není málo. Fakt to není málo, jo. A bohužel, jak jste už dost možná v životě zjistili, peníze nerostou na stromech a já jsem vždycky rád, když se objeví nějaká takováhle příležitost, přijde nějaký takovýhle sponzor, mám nějakou takovou nabídku, která se mi samozřejmě líbí. Dost důležitá věc, nikdy bych vám necpal něco, co se mi nelíbí nebo s čím nesouhlasím, nikdy bych nepropagoval něco, co je špatný. A já chápu, že reklamy jsou všude, že je to otravný, vždycky to můžete přeskočit, ale jenom jsem vám chtěl fakt jako zdůraznit, vysvětlit, že je to potřeba, protože veškerý peníze, které já vydělávám, vracím zpátky do YouTube, vracím to zpátky do techniky a technika je extrémně drahá záležitost. Obzvlášť, když tu techniku chcete mít fakt jako na profesionální úrovni. A to jsem vám chtěl takhle, doufám, že v krátkosti vysvětlit. Hrozně moc vám děkuju za pochopení, hrozně moc vám děkuju za vaši podporu ve všech ohledech, protože jste fakt skvělý publikum a já vás strašně žeru, já vám hrozně moc děkuju za to, že můžu dělat to, co můžu dělat, protože to, co dělám, mě extrémně baví. Cítil jsem, že je potřeba vám to říct, protože, jak říkám, youtubeři si o těchto věcech s těma divákama nepovídají a já jsem doteďka nebyl výjimkou, protože jsem o tom prostě nikdy nemluvil a tak jsem to chtěl v dnešním videu změnit. Jdeme se podívat konečně na ten showdown, pojďme si ukázat, vysvětlit nějaký skvělý super trik. Tak teď jsem to úplně rozbil.
pojďme si říct a ukázat nějaký skvělý triky. Dnešní video bych chtěl věnovat showdownu, protože to je game mod, který hraju ze všech úplně nejvíc, je to můj nejoblíbenější game mod a cítím se v něm nejvíc v pohodě, co se týče dávání rad a poučování ostatních. Základem každého showdownu je mapa. Bez té mapy ten showdown prostě nebude. Je dobrý se vždycky před zapnutím hry podívat, jaká mapa se momentálně ve hře nachází. Třeba dneska je tady hra Feast of Famine, což je naprosto nechutná mapa, konkrétně tuhle mapu fakt rád nemám, ale o to lepší to je, že ji rád nemám, protože se s tím budu moct teďka před vámi poprat a budu vám moct vysvětlit, jakou strategii dneska zvolím, když na tuhle mapu půjdu. Je tady spousta bušů a spousta možností, kdy na vás bude moct někdo číhat. Je tady spousta objektů a možností, jak se schovat za zeď, jak někam zalíst a střílet přes ní. Což znamená, že by tady mohli připadat v úvahu nějací házecí broleři. Házecíma brolerama myslím Dynamika, Tyka, Sprouta a tak dále a tak dále. Onych moc není, tak ještě třeba Barleyho. Na druhou stranu si všichni musíte dávat dobrý pozor na to, že tady se všichni hráči spawnují hrozně blízko u sebe. A jak jsem to poznal, ty malinký kolečka, co tam jsou, to představuje hráče. A kdybyste je napočítali, tak vám vyjde 10, což je přesný počet hráčů, kteří teda v showdownu jsou. No jak říkám, tyhle kolečka, tyhle hráči se budou spawnovat hrozně blízko u sebe, což znamená, že se vám může úplně snadno stát, že po vás někdo hned po startu okamžitě vystartuje. Proto není úplně dobrý si do takovýhle map brát brolery, který mají málo HP, protože by vás mohl ze začátku hned někdo vypnout. Kdybyste si chtěli třeba na takovouhle mapu vzít Franka, tak si upřímně myslím, že byste neudělali chybu. Na druhou stranu, Frank je zase pomalej, takže si musíte dávat pozor na to, aby na tuhle mapu nebyl moc pomalej. Jo, je tady prostě hrozně moc aspektů, který vy si musíte hlídat. Na téhle mapě je mi úplně jasný, že se velká většina hráčů bude zdržovat na středu. Což znamená, že kdybych si já vzal někoho s dlouhým dostřelem, jako třeba Piper a utekl někam ke kraji, tak bych v téhle hře mohl být dost dobrý. Na druhou stranu, Piper fakt nemá hodně životů a mohlo by se právě stát, že vás někdo vypne hned po tom, co ten showdown zapnete. Třeba na takovou mapu si myslím, že je úplně nejlepší EMS, protože má solidní dostřel, zároveň má nějaký hápka, takže se vám nemůže stát, nebo nemusí stát, aby vás někdo hned vypnul po začátku hry. A třeba tady konkrétně EMS má naprosto skvělý gadget, který já mám ve své sbírce, takže kdyby se ke mně náhodou někdo přiblížil, tak ho můžu svým gadgetem odstřelit a tím pádem si poradím i s brawlerama, který na mě naběhnou zblízka. Takže si myslím, že na tuhle tu mapu naprostá ideálka. Hned takhle ze začátku se tady rozprchlo, jak můžete vidět, tak nejsem jediný hráč, který si vybral na tuhle tu mapu EMS. Já si teda tadyhle seberu svůj první Power Cube a uvidíme, kdo všechno tady je. EMS je na tuhle tu mapu naprosto skvělá, protože se tady nachází hrozně moc a vy nevíte, kdy na vás kdo buffne. A kdybyste si vzali třeba Piper, tak s Piper se ty křoví neprostřelují úplně dobře. To není dobrý, tohle to není vůbec dobrý. Konkrétně tadyhle z EMS má splash damage a má hodně široký útok. Což znamená, že když tadyhle namířím na tohle to křoví, tak jedním výstřelem zjistím, jestli se v něm někdo nachází a jak vidíte, tak se mě nacházela Bibina, která byla naprosto připravená mě zabít. Kdybych hrál za nějakého jiného brolera, tak bych dost možná ani nezjistil, jestli se v tom křoví někdo nachází, protože bych ho třeba netrefil a on by se mi vyhybal tím mým střelám. Na tu Bibinu teďka budeme muset vymyslet nějakou strategii. Myslím si, že by bylo dost fajn si ji udržovat takhle daleko a zároveň nahánět směrem k té zóně, protože ona tam nic nezmůže. Dole běží Spike, kterýho ona se očividně bojí, což znamená, že já se můžu teďka... Počkat, tak máme tady ale další problém. Naším novým problémem je Spike, o kterého jsem se postaral, a naším dalším problémem je Shelly, Bibina. Tadyhle jsem se vyloženě dostal do sendviče, ze kterého jsem asi nemohl žádným způsobem utíct, si myslím. To se občas stane. Občas se prostě stane, že i na nejlepšího hráče světa naběhne hodně hráčů, kterým on se prostě nedokáže ubránit. Pojďme si teda zkusit hru druhou. Půjdeme tentokrát semka dolů. Opět utečeme od toho středu, což je docela občas jako dobrý. Každopádně, když si seberete nějaký ten Power Cube, tak můžete konkrétně s tou EMS takhle obcházet, zkoušet, jestli tam na někoho nenarazíte. Tady je vidět, že Bull utíká, Bull zdrhá a já jsem ho zabil, trefil jsem ho. Stejně jako tuhle tu Shellinu jsem teďka zkusil, nepovedlo se mi. A teďka se na mě redirectnul tadyhle ten robot, což opět není to úplně nejlepší věc, ale pro mě to rozhodně neznamená konec světa, protože já mám EMS a budu si ho udržovat v co největší vzdálenosti, abych mu ubíral co největší hápka. Důležitá věc, když vás nahání robot, vždycky kontrolujte křoví kolem vás a snažte se si ohlídat, aby za váma nikdo neběžel, nebo před váma. Vždycky je prostě nejlepší si toho robota vzít co nejvíc stranou a snažit se ho zabít, aniž by se k vám přibližoval nějaký další hráč, protože momentálně jsem jako dost oslabený, že jo, když tady za mnou běží robot. Tak, poslední dva výstřely to vidím a myslím si, že se o robota postrám, můžu použít gadget a tím gadgetem jsem ho odstřel. To byla taková ukázka, jo. Kdyby měl víc HP, tak ho ten gadget nezabije, ale jenom ho odhodí. No a momentálně jsem tuhle strategii už dotáhl do top 3 a po mně běží další robot, ale já už mám 7 power cubů, takže pro mě nebude takový problém se o toho robota postarat. Co je větší problém? Je tamhle ta top 2, která se tady teďka pere. Ten boj mezi Jackinou a Crowem vyhrál Crow.
A to není absolutně dobrá věc, protože Crow je na téhle mapě taky jeden z nejsilnějších brawlerů. Proto si ho budu udržovat takhle co nejvíc daleko. A budu se snažit na něj střílet toho robota. Robota si našel, já tam naběhnu, využiju příležitost, udělám přesně to, co jsem říkal, aby se nestalo vám, abyste si hlídali, aby se k vám nepřiblížil nikdo jiný, což tady pro toho Crowa bylo už hodně těžký, protože to byla malá zóna. Teď jsem tady třeba přemýšlel, že bych vám ukázal, jak hrát tenhle ten showdown s Crowem, ale pak jsem si uvědomil, že tohle video je opravdu cílený na lidi, kteří v téhle hře začínají, což opravdu nejsou lidi, kteří mají ve sbírce Crowa. Takže si, dámy a pánové, hodíme řazení těch brawlerů mezi nejnižší raritu a pod úplně nejnižší raritou jako úplně nejnižší brawlerku tady máme Shelly, což je brawlerka, se kterou začínal úplně každý z nás, který si tuhle hru stáhnul, a proto si myslím, že je to perfektní ukázka toho, jak hrát třeba i konkrétně tuhle těžkou mapu s touhle brawlerkou. Třeba tadyhle vidím hnedka pod sebou dvě čestky, které mi hodně pomůžou do začátku, takže si je půjdu hnedka zničit. Konkrétně Shelly opravdu nemá problém s ničením čestek takhle na blízko. Shelly je úplně parádní brawlerka. A teďka naprosto perfektní ukázka, protože mě tady nahání Ems, což je brawlerka, kterou jsem měl já v minulý hře, a proti mě taky běhaly Shelliny a já jsem vám vysvětloval, jak ty Shelliny zabít. Tak teďka vám třeba můžu vysvětlit, jak se Shellinou zabít právě Ems. Ems může střílet přes ty čestky. Ona má splash attack a může toho hitovat takhle na takovou vzdálenost fakt hodně. Vždycky v téhle hře je strašně důležitý předvídat. To je základ úplně všeho. Musíte předvídat, co váš nepřítel udělá, kam vystřelí, jak se pohne. A třeba já jsem tady teďka s tou Shellinou použil svůj dash, což je gadget, který vy asi v začátku mít úplně nebudete. Každopádně počkal jsem si na správný moment. Předpovídal jsem, kam by asi tak ta Ems mohla skočit, a pak jsem se dashem dostal co nejrychlejš takovým rychlým švihnutím k ní a na místě jsem ji zabil. Opět důležitý, vždycky kontrolujte ty křoví, jestli tam nikdo není. Ať máte jakýkoliv brawlera, vždycky je dobrý zkontrolovat, jestli na vás někdo nečeká v křoví, někdo, kdo bude pokusit použít proti vám. Já se tady teďka snažím umlátit tuhle tu Shelly. Nevím, jestli se mi to úplně povede, dámy a pánové, nejsem si úplně jistý, jestli se mi to povede, ale povede, protože jsem redirectnul toho robota. A taková zajímavá věc, kterou já jsem tam udělal, zabiju ještě tohle z toho robota, pak vám to povím. Mě naháněl robot. A i přesto, že mě naháněl robot, jsem já střílel do té Shelliny. A to odůvodnění je naprosto jednoduchý. Já jsem se bál, že Ježíš Maria, ten Primo, ten se toho třeba vůbec nebál, toho jsem odpráskl úplně hned a dopracoval jsem to na první místo a k dalších 10 pohárkům do plusu. Mě naháněl robot a asi by většinu z vás napadlo to, že byste nejdřív střelili do toho robota, abyste ho zabili. Jenže na mě tam naběhla Shelly a já jsem se fakt hodně bál. Takže jsem se rozhodl, že než abych střílel do robota, který vedle mě běhal asi s 20 000 HPčkama, jsem střílel do Shelly, která měla těch HPček podstatně míň. Já jsem měl rovnou i nabitou superabilitku, takže jsem ji využil. A jak vidíte, tak se mi tam tím obíháním a redirectnutím robota ze mě na ní povedlo zabít. A jak koukám, tak tohle video točím už půl hodiny, takže jsem se rozhodl, že to tady pro dnešek utnu. Pokud byste chtěli pokračování tohle videa, kdybych vám vysvětloval nějaký tipy, rady, zkušenosti, však to znáte, tak po tohle video rozhodně kopněte like. Kdybyste tu sešlo třeba 10 000 lajků, tak bych si byl naprosto jistý tím, že pokračování chcete. Pokud jich tady 10 000 nebude, ničemu to nevadí. Rozhodně mi alespoň napište dolů do komentáře, jestli se vám tohle video líbilo a jestli byste chtěli pokračování. Pokud ještě nemáte, tak mi dole prosím přihlašte odběr. Můžete se podívat do prvního odkazu v popisku, kde taky můžete najít můj úžasný merch. Úplně spocený, já už končím, jdu si dát sprchu, ode mě to z dnešního videa všechno, mějte se krásně a ahoj.